Ahoj, ukážu vám, jak si můžete z těchto pár dílů postavit levnou a užitečnou obloukovou halu, kterou můžete využít například jako set odpadu nebo materiálu. A kromě vysoké škály barevných variací si můžete vybrat typ provedení, jako například s čelem s dveřmi, bez čela, anebo s plexiskovým krytem. Velikostí nejste ale nějak omezení, můžete si postavit takto velkou průmyslovou halu. Nezávisle na typu a velikosti můžete haly osadit vraty, okny anebo turbínami pro zajištění ventilace. Montáž je velice jednoduchá a ze zakopených dílců si halu postavíte během několika dní. Začneme upevněním kotvícího plechu do betonového základu. K montáži potřebujeme pouze spojovací materiál a základní nářadí. Nejprve zkontrolujeme rozměry základu. Naměříme a označíme místo vrtání děr. Díry nejprve předvrtáme a poté vyvrtáme. Umístíme plechy na betonový základ. Skrze otvory vyvrtáme díry do betonu. Nezapomeňte díry vyfoukat kvůli aplikaci chemické kotvy. Poté do nich vložte závětovou tyč s podložkou a maticí. Na okraje kotvících plechů naneseme těsnící gumu, na kterou položíme krycí plech. Ten připevníme pomocí samořezných šroubů. Po přípravě kotvících plechů spojíme rovné lamely v pertlu k sobě. Skrze lamelu a kotvící plech vyvrtáme díru a smontujeme je k sobě. K sobě smontujeme také ostatní lamely skrze připravené díry. Kvůli zatékání vody zaslepíme spodní krajní díry lamel šroubem a maticí. Takto uděláme první 3 lamely a stejně pokračujeme na druhé straně. Minimálně 3 lamely montujeme, abychom zajistili stabilitu střešních dílců. Stejným způsobem smontujeme k sobě boční zahnuté a střešní lamely. Je důležité, aby boční ohnutá lamela byla nad rovnou lamelou, aby tam nezatékala voda. Při montáži si dejte pozor, abyste měli díry ve stejné ose. Takto pokračujeme až do konce kotvícího plechu. Poté, co máme hotovo, začneme s montáží zadního čela. Boční plechy přiděláme k lamelám samořeznými šrouby. Opět je důležité, abyste krajní plechy překládali přes sebe, aby tam nezatékala voda. U zaoblené části haly je potřeba, aby se si plechy předem nařízly a dali se tak ohnout. Na místa řezu aplikujeme správkový zinkový sprej. Dle provedení haly mohou být boční plechy zvenku anebo zevnitř. Čelní lamelu si musíte seříznout dle tvaru haly. Skrze lamelu a kotvící plech vyvrtáme díru a smontujeme je k sobě. K sobě smontujeme také ostatní lamely skrze připravené díry. Okraj uchytíme pomocí samořezného šroubu.
No tak to jednoduchá stavba to je. Pokud vás montáž zaujala, budu velice rád, když se podíváte na naše webové stránky, kde můžete vyplnit nezávaznou poptávku a tak si ho taky sami postavit. Ahoj!